Čest, čusám. Hej, dobře, že jsi počkal. Já čekám furt na tebe. Jasné, hej. Jednou budeš jak já. Já bych tě byl úplně nejvíc, jak jsi ty. Sklidni se, hej. Dík. Hej, slyšíš mě? Já tě úplně nejvíc slyším. Hej, slyšíš mě? Vnímám, co říkáš. Hej, poslouchej. Jo. Poslouchej. Jo. Hej, jo. Slyšíš mě? Jo. Hej. Jo. Co si říkám, hej, tohle město je naše. Hodně naše, moje. Jasné, no hlavně moje. Hlavně naše. Dobře. Protože víš, jak se ti něco líbí, vole, tak přijdeš a vezmeš si to. Jak? Ukaž mi, hej. Hej, dívej, jdeš, ne? Sleduješ, vole, vidíš auto, křáp. Nevím, co se děje, že? Jasné, vidíš auto, křáp, ne? Nechci ho. Ale vidíš jiné auto, říkáš si, dobré auto. Hej, víš jak, takhle. Jo, přesně. A říkáš si, hej, to auto je moje. Moje. Já si můžu vzít. Já si ho vezmu. Bo auta, hej, nemáš oheň? Jasné, není problém. Dobrý. Co robíš? Hej, nežeš cigarety, ne? Hej, jsi mi zlomil cigo. Hej, příště tě zabiju, tak ti to říkám otevřeně dopředu. Díky, díky za upřímnost, zahoď to do hajzlu. Jasné. Hej, poslouchej, vidíš auto? Já mám taky fígl, ne? Musíš být nenapadný, rozhlídneš se, jestli někde někdo není. Hej, sleduj, ne? Co? Dobře se zrozhlíd. Dík. Jdeš dál? Hej, vytáhne, že mám takovou pomůcu, taky můj osobní dom. Co já strom, píčo? To je to do mě nejvíc. Hej, dobře, dobře jsi mu to dal, jo. Píčo, jsem se pořezal. Jasné. Hej, myslíš, že mě bolí krev? Hej, myslím, že ne. Dívej, zebereš, rozhlídneš se, zebereš také nůžky. A normálně vidíš auto, a hej, nedívej se, bo to mám taky fígl. Jo. Počkej. Tak, hotové. Jasné. Teď otevřeš, vole, auto je tvoje. Jo. Dobré. No to někdy začne tak hůče, tak zase zavřeš ty dveře a můžeš jít domů. Tak jasné, tak hej, a můžeš se aj rozběhnout. Jo, Milan, čekaj! Nelej pičo!